Já vás srdečně zdravím, tady je Rajnish a vítám vás u bookshelfu, kde budeme věštit z knihy, kterou náhodně vytáhnu ze své knihovny. A dnes jsem vytáhl knížku Andreje Arzeněviče Tarkovského Krása je symbolem pravdy. A uvidíme, co nám kniha bude chtít povědět. Samozřejmě můžete tradičně si položit nějakou otázku, nebo nemusíte, můžete se nechat okouzlet tím, co ta kniha chce vyjevit, a jakou pravdu k vaší situaci. A možná, že právě to krása je symbolem pravdy, a může vyjevit něco o vaší pravdě. Nicméně, aby se něco mohlo vyjevit, potřebujeme být otevření, naladění, takže hluboký nádech a výdech a můžeme jít směle do toho. Tak. Často na vás myslím. Korespondence s Grigoriem Koznicevem. Drahý Grigorii Michajloviči. Konečně díky vašim modlitbám pustili Rubleva do kin. Včera na výboru to bylo definitivně rozhodnuto a potvrzeno. Víte, že Grigorii Michajloviči mám obrovskou radost při pomyšlení, že uprostřed naší filmové smečky se našel opravdu inteligentní člověk, který v těžké a nepříznivé době zcela jednoznačně vyjádřil své stanovisko ve věci nešťastného Andreje. Přitom tento člověk ve svých činech konal zcela samostatně. Nikdy nezapomenu na všechno, co jste udělal pro mě a pro můj film. 18. února v domě filmu v Moskvě je premiéra. Mám k vám skromnou prosbu. Svého času mě leningradská pobočka Svazu a dům filmu pozvali s filmem k sobě na do Leningradu. Později všechno padlo. Myslím, že není důležité teď už číst dál. A to, co mi chodí nejvíc, je často na vás myslím. A říká mi to, že pokud na někoho často myslíte, nebylo by od věci mu napsat, ať už e-mail, SMSku, nebo nechat nějakou hlasovku přes WhatsApp, ale konečně díky vašim modlitbám napsat někomu, kdo se za vás přimluvil, kdo za vás pustil dobré slovo do kruhu. Nebrát pomoc druhých lidí tak nějak samozřejmě a zpětně se vrátit ve svých myšlenkách k věcem, které se mi podařily, které jsem dokázal a uvědomit si, kdo všechno v té záležitosti mi pomohl. Který v těžké a nepříznivé době zcela jednoznačně vyjádřil své stanovisko ve věci nešťastného Andreje Rubleva, což je film. Je zcela jednoduché zůstat potichu, protože když zůstaneme potichu, lidé k nám nemohou zaujmout jiné stanovisko, než jako k člověku, který je potichu a který nevyjeví své názory. Takže v určité chvíli je velmi důležité říct, jak věci mám, nebo jak věci cítím, nebo jak věci vidím. 18. února. No musím říct, že to máme za chvilku. Vidíte. Takže 18. února je jakási premiéra. Takže možná vás něco čeká, něco nového. A možná potřebujete někoho požádat o pomoc, možná by bylo fajn nespoléhat na to, že to všechno dopadne tak, jak má, ale trošičku si to ošéfovat. Andrej Rublev, to mi připomíná nějaký můj projekt, něco, o co mi jde, co chci prosadit, co chci uskutečnit a co se mi nedaří uskutečnit v mé době, v mém životě. Možná proto, že obecné ovzduší té věci nepřeje.
Později všechno padlo. Je docela dost možné, že i vaše záležitost, na kterou myslíte, nakonec padne. Možná, že nakonec to nebude ani tak důležité, jak jste si mysleli. Takhle cítím, že to stačí. A teď, když se na to ladím, tak by se tady hodila vytáhnout nějaká karta. Hodí mi tady vytáhnout jednu z andělů, bohů a bohyň, která by nám to nějakým způsobem doladila. Bohyně spravedlnosti. To, co vám právě teď připadá nespravedlivé, je ve skutečnosti požehnáním. A to je to, co cítím, že se tu může dít, že máte dojem, že to, že se vám v nějaké věci nedaří, nedaří se vám ji uskutečnit, tak vám to přijde nespravedlivé. Ale má to nějaký svůj vyšší důvod. A i kdyby to dopadlo tak, že skutečně to všechno nakonec spadne, tak věřte, že je to pro vás požehnáním. Možná byste do té věci vložili mnohem víc energie, než byste vlastně měli. Hvězdy, které tu jsou, ukazují na určitou naději. A tenhle ten proud tady, těch vlasů a tak, vnímám jako nějaký vesmírný proud, něco jiného, co byste měli ve svém životě naplnit a může se to před vámi odvíjet jako cesta. A chodí mi teď ještě jedno slovo pro inspiraci. Problémem. A věta? Právě proto, že se tento problém stává problémem všeobecným. Tak to je ještě nějaká pomůcka pro vás. No a já se budu těšit na slyšenou, na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Girban, Suri Machalová, Žaneta Šustý, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázní patroni Katrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana Cerehová, Helena Důvková, Vladislava, Edorová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Bohosešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně. Je jednoduché si stěžovat. To na mě nesedí. Dřív to bylo lepší. No, nevím, asi se porozlídnu někde jinde. Než se jednoduše objednat na osobní výklad. Nezapomeň, že pořady na YouTube jsou určené široké veřejnosti a není možné, aby pasovaly ve 100% na všechny. Jsem tu pro tebe. Využij toho.